tomto cyklu seriálu Foto v kostce vám dám několik rad a několik takových návodů, které si můžete sami procvičovat, jak si cvičit oko ve vyhledávání motivů. Co to je motiv? My fotografujeme samozřejmě realitu, že jsme třeba teď zrovna jsme v krásném prostředí Vojanových sadů v Praze, na Malé Straně. To tady nádherné je podzim, svítí sluníčko, moc se nám to tady líbí. Ovšem, když budeme fotografovat jen tak bezmyšlenkovitě tu krásu, která je tady kolem nás, tu realitu, tak z toho vzniknou takové nudné obrázky. Jsou to v podstatě takové mechanicky zachycené dokumentární fotografie. Takže my se nesmíme soustředit na tu realitu, ale na motivy v té realitě. A co je to motiv? No, motiv je prostě to, co by mohlo na fotce vypadat dobře. Takže ku příkladu, když se tady rozhlednu, tak třeba tady jsou pávy, že? Takže kdybych zase bezmyšlenkovitě fotil ty pávy, no tak to bude prostě pták leží na trávníku. Čili první, co musím udělat, je uvědomit si, co je to ten motiv, v daném případě třeba ten páv, a pokusit se dostat se k němu tak, aby na tom obrázku byl jenom ten páv. A nebo jiný motiv. Tady ten krásný záhon. To je rozhodně něco, co stojí za vyfotografování, tak to budeme fotografovat, ale zase, čím se přiblížíme k tomu záhonu, čím půjdeme do motivu, tomu říkám, čím půjdeme blíž, tak ten obrázek bude efektnější. Další důležitá věc, která při vyhledávání motivu hraje velkou roli, je samozřejmě světlo. Takže podívejme se třeba tamhle na ty bílé traviny. Tak když je vyfotografuju po světle, tak budou podstatně méně efektní, než když je vyfotografuju protisvětle. A to už zase, travina v protisvětle je motiv, který stojí za vyfotografování. No a další motiv je architektura. Zejména takové ty krásné stavby, které vidíme v jádrech historických měst, jako je Praha. Tak tady máme jeden takový palácový dům. A zase, když ho vyfotografuju jako celek, bezmyšlenkovitě, jenom vemu fotoaparát, udělám cvak, tak je to o ničem. Takže se musím podívat na ten dům, půjdu blíž a budu fotografovat, vyhledávat a zpracovávat jednotlivé prvky té architektury. A mohou z toho vzniknout velice zajímavé obrázky. Pojďme to zkusit. Takže především jsou tam zajímavé architektonické prvky, které budou vypadat velice působivě, když je zase zachytíme v detailu. Například tamhle ten vlis, nebo co to je, vypadá velice dobře. Zajímavé jsou ty listy psího vína. Teď už je podzim, že? Tak je to červené. A když udělám širší záběr, tak to bude vypadat rozhodně méně zajímavě, než když se přiblížím třeba pomocí teleobjektivu a udělám bližší záběr. No a konečně můžete si vyzkoušet ještě jeden trik. Nikdo vás nenutí, abyste fotografovali z toho místa, kde zrovna stojíte a z té výšky, v které zrovna jste. Je velice často objevíte zajímavý motiv, když půjdete do neobvyklého úhlu. Když uděláte ten snímek třeba ze spodu nebo ze zhora. Například tahle ta architektura, ta má krásnou členitost, ukázali jsme si, že když půjdeme blíže, že ty obrázky budou vypadat výrazněji, ale můžeme tu architekturu fotit z neobvyklého úhlu. Takže vyzkoušejte si sami tu metodu v realitě vyhledávat motivy, tedy věci, které budou vypadat dobře na obrázku. Choďte k ním blíž a snažte se najít neobvyklý úhel pohledu. No a v příštím díle našeho cyklu si něco povíme o liniích, strukturách a tvarech.